Romany baví a Zdeněk Kolář po postupu do finále tady prostěvského Challengeru. Tak já moc gratuluju a Roman, jaký to byl zápas? Děkujeme moc. Zápas to byl takový, že solidní zápas, bych řekl, první set jsme hráli dobře. Dostali jsme jednu šanci, tu jsme proměnili, takže jsme vlastně hráli 6-3. A druhý set jsme tam udělali pár nějakých chyb, hlavně teda já jednou na síti, na schodu, vlastně na breakball jsem zkazil volej. A vlastně měli jsme šance, dělali jsme zbytečné chyby a vlastně nakonec jsme prohráli 6-2, super, tady hlavně Zdenda zahrál výborně, já jsem to tam tak nějak občas zahrál, ale Zdenda hlavně zahrál výborně, super tiebreaka. Zdendo, tak já se zeptám tedy vás, co bylo v tom super tiebreaku, jaký ten rozdílový faktor? Tak my jsme výborně začali, vlastně jsme měli hned 3-0 a tam jsme výměnu na 4-0, si myslím, že jsme mohli uhrát, tam jsme měli a nějakou smeč volej a tohle nezakončili jsme to, ale jinak jsme vlastně hned od začátku super tiebreaku vedli a bylo pak vidět, že na soupeřích, že jsou pod tlakem a možná nám dali nějaký volej jednodušší, který třeba zkazili, nebo my jsme dokázali zakončit a tam byl hlavně důležitý ten začátek toho super tiebreaku, že jsme hned začali 3-0. Romane, co bylo takové to hlavní, v čem jste předčili své soupeře, nebo to bylo tím, jak jste zmínil, ty drobnější momenty, které mohli rozhodnout? Já si myslím, že jsem byl tak určitě víc solidnější, no. Oni jsou takový spíš víc debloví, ale ten Arens ten vlastně hraje jenom servisí na síti. My jsme jako byli returnovali ty důležitý míče, že jsme hráli dobře a Zdenda říkám, tam pak podíval superliku důležitý míče, že udělal. Já jsem tam hrál solidně, nic jako ani nějak špatně, ani dobře, ale prostě co rozhodlo, takový ty momenty, no, bylo to tak, tahalo se to, otáčelo a prostě ten super jsme hráli hodně líp a furt jsme vedli, to možná taky na tom hrálo.